Vyloučeno. Kadeřábek si nebude měnit rozhodnutí ministra podle toho, jak se vyspí. Vůbec se mi to nehodí. V úterý nebo ve středu. Dobře. Na investice mám schválené. Tak už zdrav. Kadeřábek zase intrikaří. Šimunkovi vrátili poukaz na lázně, mají příplno. A proč mi to Bouša posílat? Spok si s mě dovede poradit sám? No myslí, kdybyste se přimluvil, že by se jedno lůžko určitě našlo. No musí se najít. Šimunek lázně potřebuje, nechte mi to tady. Tak dneska zase dá zlepšovatelská komise. V kolik? V 11 soudruhoří. V 11, ale s Barouna se vrátím nejdříve v jednu, ne? Vyšín. Ne, dneska ne. Zítra. A netvrdím, že to není důležité. Dobře, tak čest. Ještě něco? Ano, cestovní příkaz pro Palečka do Děčína. Proč tam jede? Pro vysokozdvižné vozíky. Aha, tak to ne. Tam si raději dojedu sám, kdo ví, co by mu dali. Ale tenhle týden vás čekají ve Škodovce. Pošlete dálnopis, že přijedu v úterý nebo ve středu. Aha, to budete v Praze, na plánovacím. Tak ve čtvrtek. Vyšín. Ne, dneska ne. Zítra. Zítra v 11. Ještě lépe o půl 11. Dobře. Čest. Neruším, soudruhu řediteli. Co je s tím pláštěm? Jako vždycky, krupice, nerovný plech, ostré hrany. To jste včerejší dodávky? Ano, poslali 200 kusů. Domluvila jste se s družstvem Smalt? Ano, čekají na vás. Dokonce říkali, že se těší. Ale já ne. Doktore, hoď mi to do vozu. Jedu do Berouna, tak se u nich stavím. Vy nebudete při rozdělování prémií? Ne, poradu povede Pícha, ale s družstvem Smalt se nebudeme mazlit. Naschledanou. Tak tudy, soudruhu řediteli, prosím. Prosím, tak. Takhle by soudruhu vedoucí volal Ježek už třikrát kvůli tomu kotli. Ale teď nemám čas. Kdyby volal znovu, tak tady budu za hodinu. Dobře. Helenko, prosím vás, založte to. Sakra, vy jste tu namačkali jako sardinky. Nechtěla byste se přestěhovat k nám? Proč? My jsme skromní. Ach tak? No ale že kdybyste byla u nás, tak bychom se mohli častěji zvidět. A tak? Prosím, soudruhu řediteli, posaďte se. Děkuju. Promiňte, tady je trošku nepořádek. Ale to nic. Máme málo místa. Tak copak, vy jste přijel kvůli těm plášťům na klimatizační skříně? Ne. Nesmí jde o pláště praček. Nejsem spokojen s jejich kvalitou. Spračá, co pak? Oprýskává Smalt nebo co? Lojziku! Dej to sem. Sáhněte si na spodní hranu. Hmm. No, to není přechod, ale ostrá hrana. Ano. Totiž... My pracujeme ještě na starých lisech, soudruhu řediteli, a těm právě v té poslední fázi chybí tlak. Ale kde pak? To není chyba lisů, to je chyba obsluhy. Proč mohou být některé hladké? No jistě, samozřejmě, že to je i v lidech. Neumí prostě tlak patřičně se řídit. A pak jsme závislí na odpoledních směnách, kde pracují ženy z domácnosti bez kvalifikace. Ale já udělám všechno, abyste si už nemuseli stěžovat. Spolehněte se. Podívejte se, nasmát proti světlu. Ano. A co? Co jako? No, a co ty reflexy? Plech není rovný. To snad máme šmirglovat. Děláme z toho, co nám valcony dodají. Počkej, Lojzo. Soudruh ředitel má pravdu, tady jsou jasné reflexy, s tím musíme něco dělat. Já promluvím s lidmi a dáme to do pořádku. Ty to řekneš jako chleba, Jirko. Včera přišel vagon s plechama, jdi se podívat do skladu, je to samá roleta. No, tak proč vadné plechy nevrátíte? Jo. To, čeho budeme dělat? Nejsme národní podnik, ale družstvo. Musíme se spokojit s tím, co na nás bude. A co tyhle pupínky? Vidíte? No to je také vina valcovný. No, to je prach. Obyčejný prach z ulice. Totiž my provádíme rekonstrukci sušárny a
nemůžeme sehnat topné spirály, tak zatím ty pláště sušíme ve skladu a tam se hod práší. To se nedá nic dělat, to jsou takové ty objektivní potíže. A jenomže naše potíže zákazníka nezajímají. Ten chce za své peníze kvalitní zboží. No jo, protože jsme na vašem podniku závislí, můžete nás honit jako nadmuté kozy. Ale co vy? Vy si myslíte, že jste svatý? Ještě žádnej sebelík vyglancovaný futrál neschoval a už jsou uvnitř. Tak Lojzo, prosím tě, nech toho. Jak jsi to myslel? Ale nic, soudruh řediteli. Lojzík je tak trochu prudina, občas mu povolí nervy a... Co jsem řekl, je pravda. Jen se na tu vaši pračku račte podívat a přijdete na to, že ty vaše reflexy jsou úplně podružní. No co je s ní? Ale nic, to je úplná maličkost. No, trošku se nepovedla, to se trošku? Stává. Za 14 dní odešli ložiska. Okolo Simmeringu teče jako necky a z košile vyrábí třásně. Víte, ono je někdy potřeba si nejdřív zaméct před vlastním prahem. Prosím. Lojzo, vypni to! Kdyby byly otevřený dveře, honili bysme ji po náměstí. Aspoň nemusíte přenášet. To je taky výhoda. Jenomže naše družstvo mladej, tenhle pochorující šrot, darovalo mateřské školce patronátního JZD. A řekli jste jim, že na ní nesmí prát? Oni na to přišli sami. Nalož to! Přivezu vám jenom. Naschledanou. Naschledanou. Sledoval jsem, jak ho to vzalo. Splasknul jako balónek, když potkáš ten dík. Já. Jenom, aby nás to nemrzelo, Lojzo. Bez zakázek Klimapolu jsme vyřízený, víš? Oni se bez nás taky neobejdou. Prosím tě, proč radši nemlčíš? Ale dostal, co chtěl. On si o to přímo škemral. Přijel nás pucovat a najednou mu sklaplo. Kde je Orholc? Nepřijde, v expedici mají moc práce. V tom případě jsme všichni. Soudruzi, soudruh řediteli je na služební cestě a pověřil mě vedením porady. Na programu máme dva body, doktor Šantora podá zprávu o plnění plánu a potom přejdeme k rozdělení prémií mezi jednotlivé úseky. Doktore, ujmi se slovo. Výrobu klimatizačních skříní jsme splnili na 115%. Překročení bylo způsobeno neplánovanou dodávkou klimatizačních skříní pro ostravské sídliště v počtu asi 100 souprav, že to je jenom tak na vysvětlenou, soudruzi, pokračuje. Horší situace je ve výrobě praček. Ale když stihneme vyexpedovat 300 praček, které máme ve skladu, splníme tím plán výroby na rovných 100%. A pračky na export? Ty jsou započteny v těch 300 kusech. Já myslím, že vyexpedování praček je naprosto reálné. To máme dneska, máme středu, že ano, když vyexpedujeme každý den 100 praček, tak v pátek splníme. A ještě nám zůstává v rezervě sobota a neděle, protože 1. je až pondělí. Praček bychom se měli zbavit. S nima jenom zlobení. To už říkám od doby, kdy jsme začali s klimatizací. No, klimatizace. To je jistý kšeft. Byty se stavit nepřestanou a čoudu bude v městech čím dál tím víc. A za pár let si nikdo nedovolí otevřít okno do ulice. Moje řeč, specializovat se výhradně na vzduchotechniku. Pokud se nenajde jiný výrobce, praček nemá cenu o tom debatovat. Je, že my na to doplácíme, předsedo. Každý měsíc kvůli pračkám honíme plán. Jsou neskladný, v dílnách se pořád pletou, musí se dávat pozor, aby se nepodrápali, no pořád jsou s nima jen maléry. No, lidi už jich mají taky plný zuby. Já vám to všechno věřím, ale někdo pračky na trh dodávat musí. A nesmíte zapomínat, že je to náš jediný výrobek na export. Za pračky dostáváme devizi. Soudruzi, problém praček tady nevyřešíme. Vraťme se k plnění plánu. Má někdo nějaký připomínky? Nemá. Tak přejdeme k prémiím. V případě, že do konce měsíce vyexpedujeme hotové pračky, budeme vyplácet prémie v průměru 29,5% na zaměstnance. Bude někdo někomu krátit prémie? U tebe měl kratochvíl zameškanou směnu, ne? Ale budou z toho zbytečný hádky. Napsal jsem mu dovolenou.
No to jo. A za to ti včera zase přišel až v 10. Já vím. Znáš Kratochvíla, jak je to křiklón? Kdo se s ním má pořád hádat? Já ti do toho nechci mluvit, ale nejednáš správně už kvůli ostatní. Arnošte. No? Co ty uděláš se Zábranským, Doleželem a Malčánkem? Strážně už dvakrát chytil, jak popíjeli v pracovní době. A co mám s nima dělat? Když jim sundám prémie, tak rozvážou pracovní poměr. A mě dodnes chybí v údržbě 5 chlapů. Já jsem na tom zrovna tak. V okolí nezavadíte o řemeslníka. Až dostanu náhradu, tak s nima zatočím. Vy jste dobrý. Chlapi vám v práci popíjejí nebo nepřijdou vůbec a vy jim klidně dáte plný prémie. U nás ženská, když hlídá nemocný dítě, tak se jí za tu dobu prémie krátí. To je zákon, Božka. Na tom přece nic nezměníš. Jo. A nanošení alkoholu do závodu není zákon. Božka, pochop, u tebe je jiná situace. Když tři ženský propustíš, tak jich 10 čeká za bráno. Ale to přece není důvod, aby musel být pro každýho jiný metr. Hele, Božka, my ti do tvýho babince taky nemluvíme. Ale soudružka Kadlecová má pochopitelně pravdu. Jenomže my musíme také přihlížet k nedostatku pracovních sil. Prostě příště se jim to nepromine, že ano? Pokračuj. Jestli už nikdo nic nemá, tak prémie zaměstnancům vypočítá účtárna. Soudruhu náměstku, dejte mi částku k rozdělení a výši prémii už si určím sama. Ty hold, musíš mít pořád něco extra. Podívej, jestli u tebe pracují všichni stejně uměrné, a to se musí projevit na prémiích. Tebe mrzí, že máš v hale klid, viď? A když se ti ten tvůj babinec zbouří, tak nechoď za námi, aby jsme ti tam dělali pořádek. Jen se neboj. Promiňte, že ruším. Prosím. Soudruhu inženýre, máte návštěvu. A kdo? Stavitel Krákora z Prahy. Dobře, vem to za mě. Soudruzi, hned se vrátím. No, vyjádřete se k návrhu soudružky Kadlecové. Pokud si rozdíly v prémiích zdůvodní, tak je všechno v pořádku, ne? No, na to jsem zvědavej. To zas budou lítat čarodějnice, co? Aby si požárníci vypůjčili rezervní cisternu. A slznej plyn. Doktore, potřebuji s tebou mluvit. Ale děláme zrovna prémie, jsou... Hned, prémie, prémie, počkej. Pojď. Taková ostuda. Víš, jak nazvali naši pračku? Pochodující šrot. A měli pravdu. Málem se rozběhla na dvůr, když ji spustila. Řekni mi, jak je to možné. Jak je to možné? Pravděpodobně se vysypalo ložisko. Ale za to my přece nemůžeme, ložiska nám dodávají. To nebylo jenom ložisko, taky tekla. Ale samozřejmě, když se uvolní ložisko, tak hřídel vydře gumové těsně. A vrtule trhá prádlo. No pochopitelně, protože nesedí rovně. Nebyla pračka hlučnější? Hlučnější, přímo řvala. No tak proč ji už dávno neposlali do opravny? Kdyby to alespoň nebyl dar. Představ si, že ji darovali mateřské školce v jejich patronátním JZD. Jo tak, kdo ví, co tam s ní prováděli. Jestli se v ní povrtal nějaký vesnický kovář, tak se nemůžou divit, že jim nepere. Říkáš ložisko. No jo, ale stát se to nemá ani u jednoho kusu. Proč máme výstupní kontrolu? Ale ložisko se těžko pozná, soudruhu ředitel. Orholc není žádný nováček. Jak probíhala porada? Normálně. Připravte mi na pondělek novou pračku. Spoléněte se, soudruhu řediteli. Volal velebil z Chemoplastu a ptal se... Jo, zítra ho zavolám. A chtěl s vámi mluvit Hlaváček s investicí. Teď nemám čas. A co pošta? Až se vrátím. Orhoc! Orhoc! Boží, copak jsem hluchej? Dobrý den, soudruhu řediteli. Dobrý den. A kontroloval jsi tuhle pračku? No samozřejmě, tady je můj podpis. Jo? Pustili jsi ven zmetek? Pochodující šrot? Jaký šrot? Pračku, která pochoduje, když se zapne. Pochoduje? To má být vtip? No to není možný, soudruhu řediteli. Ukaž mi expediční knihu. Prosím. Je to číslo 103. 458 z března letošního roku. Tady prosím. Jaký měl závady?
No žádný. Výkon 0,36 kW, proud v toleranci nulování. Podle normy stalo se něco, soudruhu řediteli. Nesmíš věřit všemu, co ti sem dodají. Hlídej ložiska. Asi do nich rošťáci míchají zmetky. Hele, tyhle pračky neprotekno, co vlevo. Co blbneš? No co? Medáku, včera jsem je nakládal z rampy. Včera, já ti říkám, že pro technomat jsou vlevo, tak jsou vlevo a... Hele, tak se ti zeptá to rolce, jo? Abych nenakládal zbytečně pračky pro export. Pane Orolc, ty pračky pro technomat jsou vlevo nebo na rampě? No to je přece jedno, medáku, ne? Jak to? A od kdy? No přece od jak živa, co pak si první den ve skladu? No tak... Tak proč už je rok třídíme? No, podle barvy, ne? Jo, podle barvy? No, samozřejmě, Angličani chtějí tmavší odstín. A teď smaťáci máčejí všechny plášti v jednom kýblu. No, to se ti jen zdá, to bys koukal, jaký je v tom rozdíl. Běžte naklad. No, dobrá, no, teď... Počkej. Jak to, že třídíte pračky? No. Kdo to nařídil? No, já nevím. Kdo to nařídil? To... No... My totiž pro export vybíráme, totiž nevybíráme, ale jen rozstřeďujeme. Ale netřídíme, to tedy ne, to... Pojď, podívám se na to. Nezlobte se, soudruhu staviteli, ale já vám opravdu nemohu pomoct, víte? My nestačíme kryt ani požadavky pro bytovou výstavbu. No, chápete? Děkuji, paníčko, děkuji. Prosím. A o které sídliště se vlastně jedná? Nejde o bytovky. Stavíme na Lipně kolonii nádherných chat. Račte se podívat, pane inženýre. No jenom, že tohle není chata, to je přepichová vila, člověče. Nevěřil byste, co někteří lidé mají peněz? Taková chata s ústředním topením, vlastní saunou, si zaslouží moderní klimatizaci, nemyslíte? No, já vás bohužel musím zklamat. My nedodáváme klimatizační skříně ani do rodinných domků, víte, natož do chat, chápete? Poslal mě za vámi stavitel Šafránek. Šafránek? Prosím. Šafránek. Jo, stavitel Šafránek, já už si vzpomínám. S Chrudimi, že? Ano, s Chrudimi. No jenom, že u něj byla naprosto jiná situace. Ten požadoval klimatizační skříně do rodinných domků. Víte, jenom, že chaty, já to nikomu nezdůvodním. Rozumíte? Já jsem si toho plně vědom, pane inženýre, ale myslím, že při troše dobré vůle by se to snad nějakým způsobem dalo zařídit. No tak, víte, to je... Víte, já mám strašně... Málo času, víte, a v jakém rozsahu byste požadovali tu studii? No tak to je pouhá formalita. Plně se spokojíme s kopií, kterou jste vypracoval už pro kolegu Šafránka. Jenomže já k tomu musím mít souhlas našeho podniku, rozumíte? A v tomhle případě velice... Pane inženýre, nejsme přeci byrokrati. No tak dobrá, no to víte. Staviteli, Kolik těch skříní potřebujete? 25. Do měsíce. Do měsíce. No, když by to bylo dřív, tak bych se nezlobil. No tak já to nějak udělám, ale nejdřív se musíme dohodnout na stylizaci objednávky. Samozřejmě, to nechávám plně na vás. Tady je objednávka s razítkem a podpisem. Bianco. No tak dobrá. Budeme muset napsat, že se jedná o klimatizační skříně do nevyhovujících bytů silně znečištěném ovzduší. A pochopitelně doporučeno hygienikem, že? Jano! Prosím vás na okamžik. Tady ten soudruh stavitel vám něco nadýchne, ano? Ano, soudruh inženýre. Děkuji. Tak, to je poslední, soudruh řediteli. Zařaďte mezi zmetky. Ano.
tak mi řekněte, co vás tady máme. Na okresu. No to je těžký, soudruhu řediteli. To není tak jednoduchý, to bys do toho musel vidět. Viděl jsem toho dneska dost. Rok jste mě prováděli. Myslel jsem si, že se na vás mohu spolehnout. A vy zatím třídíte pračky na dobré pro export a špatné pro domácí trh. Špinavost. Copak se naše ženský musí spokojit s každým šmejdem, který jim pošleme? Copak jsou něco horšího než třeba Angličanky? Technomatu pošlete pračky určené pro export. Ano. A příští týden předáte kontrolovnu. Na zodpovědných místech mohou pracovat jen zodpovědní lidé. Teda, takhle rozparaděnýho ředitele jsem ještě neviděl. Že by o tom třídění nic nevěděl? Ne. To je nesmysl. Musí o tom vědět. Jdu se ty zmatky táhnou od loňska. Tak proč tak řádil? No jo. Jsme v tom až po uši, medáku. No. Tak sakra, proč nám teda každý tvrdil, že jsem starý nechodí jenom proto, že nechce vidět, jak se to pytlíkuje? Jak je vidět, tak chce. A myslíte, že nám dá ty kopačky? Nevypadal, že by mluvil do větru. Co je jim? Něco vážného? Ne, nic, Řitka. Kaja začal předevčírem, Jirka to chytla od něho. Vanko, já tě s tím strašně nerada otravuju, ale prosím tě, nemohla by si zítra přes noc zůstat u nás, u dětí? Já mám noční službu. A to tě nemohli uvolnit? A jak? Loučka má dovolenou, Kacovská nastoupila mateřskou a Vojta je s primářem na oddělení sám. Jiřino, teď jsi dokouřila. Je, maminko, prosím tě, sedni si, udělám ti kafe, jo? To budeš hodná. A kde je Viktor? Viktor? Mm-hmm. V Ostravě. Už týden. Dělají tam nějaký pokus na pecích. Říkal, že se vrátí nejpozději v neděli. Děkuju. Tak co? Přijdeš? No, jistě ráda, jenom přemýšlím, jak se od vás ráno dostanu do práce. Víš, včera byla přes noc u dětí sousedka. A dneska je mi trapný za ní jít. Ne, Jiřino, s tím si nedělej starosti. Já určitě přijedu. No vlastně, když ráno pojedu prvním autobusem, v 8 budu v práci. Já vím, že je to pro tebe strašná honička. Ale řekni mi, prosím tě, kdy už půjdete s tátou do penze. Já to chápu, že se nemůže s fabrikou rozloučit, ale už jen kvůli tomu žlučníku by toho měl nechat. Ale jako bys ho neznala. Slíbil jim, že to potáhne ještě 2 roky, než najdou nástupce. No jistě. Je moje prostě milejší fabrika než jeho vlastní zdraví. Já s ním promluvím. Tak co, Anton, jak velký budou prémie? Předseda říkal, že kolem 30%. Se nebojte, oni se nepředají. Dětku, kde jste vyhrával ten střep? Že jste byl zase na šrotišti jenom. Přece tam nenechám takový pěkný kolečko. Ty tě rezatý a samá díra. Drží ho pohromadě jen ta Malta. Vyměním, no, až ho natřu, bude jako nový. Ale vy jednou přivedete kovošrot na mizinu, Věro. Na skládkách mají železa, jen kdyby si ho chtěli vytáhat. Jo, Ferdo, jestli pak víš, že ti z rychlosti teče volej. No, chtěl by to novej pakung. Jo, tak na tyhle špeky neskáču, dědo. Před sváčou jsem ležel půl hodiny pod autákem, ani nekápne. Já nemluvím o tým autáku. Rychlostka ti teče na soustruhu. No jo, ale to už jsem týden, dědo. Nebojte se, ta vydrží. No, vydrží.
Jenže každý ráno leješ do mašiny 2 litry voleje, to ti nevadí? Hargo, dětku, vyděláte, jako byste ten volej platil ze svý kapsy. Jo tak, já jsem zapomněl. On tohle cvaká erár, ne? Sakryš, dětku, vás bych teda chtěl mít za mistra. No to bysme si užili. No to ti Bůh řekl. Vám se těžko někdo zavděčí. Jednou děláme hrubý hřídelky, po druhý zas není hladká díra. Po třetí špatně drží ložisko. No, teda vy byste si v úkolu neviděl dědu ani na slanou vodu. Kor na pračkách, tam je úkol jako beton. Na parádičky není čas, víte? Jo, jenže na těch parádičkách tam je nějaký kus kumštu, víš? Český řemeslo si považovali až ve Vídni. Hele, chlapi, byl tady. Kdo? No, kdo? Ředitel. No. Ředitel, co by tady dělal? Tak, toho jsem tady naposled zahlíd v loňských Vánocích. Tak se koukejte rychle něčeho chytit. Ředitel řádí, šílení živlů je proti tomu úplná lahůdka. Slechni, ty máš zase málo práce, viď? Tak fantazíruješ. Ale já to myslím vážně, byl v kontrole. Orholce už 3 chlapy omejvají. Je to úplná katastrofa. No, počkej, kam letíš, střeště prdlo? Běhám, abych byl vorosený, kdyby se náhodou vrátil, tak. Kolik praček vlastně vyřadil? Všechny, který měl jít do technomatu. Blázníš? To je 150 praček. Já jsem vám to, kluci, říkal. Pořád vás učím jako do dubu. Teď to tady máte. Spadla klec. To je blbost, dědo. Rok to přece nikomu nevadilo. Hele, vysvětlil jsi mu, jak je to s materiálem na hřídelky? Jo, vysvětlil, no. No a co ona to? Že mě to jako výstupní kontrolu nesmí zajímat. A má pravdu. Jenže nás zase nemusí zajímat, že zásobovači nedokážou sehnat hlazenku, která je předepsaná v úkoláku. Nikdo nás přece nemůže donutit, aby jsme pro jejich krásné oči utírali hubu. To je teda fakt. Jednou je na to papír, tak je to svatý. No, nad tím rajtoval i starý Kramršlic a to byl panečku nějaká mrcha. Proč vyhodili broušení hřídelek? Odkudli nemůže Festově sedět žádný pořádný ložisko. To za mých časů se hřídel pod ložiska dokonce leštila. Řekl jsi to starýmu Josefe? No. Já... No, tak sakryš, co ona to? No divil se, vůbec o tom nevěděl. A ví on vůbec, že nemůžeme dělat na těch nových automatech? Jo, na to už taky přišel. Zdravím vás, mládenci. Stalo se něco? Jo, stalo. Ředitel zakázal vyexpedovat 150 praček, které byly ve skladu připraveny pro technomat. Vyřadil je jako zmetky. Nařídil, aby se do technomatu odlifrovaly pračky určené pro export. No, před chvíli s nima udělal nákladák. Co budeme dělat, soudru náměstku? Když nesplníme export, nebudou prémie. No, to nebude tak horký. Řediteli, se nedivte, musí občas udělat poplach. Kdo ví, jaký budeme mít, až nám bude přes 60. Já s ním ráno promluvím. No tak vidíte, panstvo, vy neděláte z komara ve blouda. A o čem jako s ředitelem promluvíte? Chcete mu snad navrhnout, aby jsme odlifrovali ty pračky, které vyřadil, ty špatný? Kdo říkal, že jsou špatný? Hlučej, nehlučej a perou. No. Pero, jenže jde o to, jak budou prát dlouho. Máme přece servis, ne? I za hranicema. No to, že o nás budou říkat, že jsme fušeři, to vám nevadí? Nesmysl. No jo, dědek by nejraději posílal pračky pozlacený. Pozlacený no. Ne, ale taky ne aušusový, víš? Ale uvidíte, že všechno dobře dopadne, já to zařídím. Ale já jdu vlastně, hoši, za vámi kvůli něčemu úplně jinému. Já bych potřeboval urychleně vyrobit 25 klimatizačních skříní. Dobrý. Do měsíce. Ovšem, když to zvládnete, tak se vám to vyplatí. Přesčasový příplatek a 50% prémií. Jo, tak sakra, tomu říkám kšeft.
Kluci, co říkáte, vlítneme na ně v sobotu, ne? No jo, a co když budeme muset opravovat ty vyřazený pračky? Už šílíš? Vraží za 7.20? Ředitel si dá určitě říct, teď je rozčílený, ale když ho to přejde, tak... Tak, hoši. Zdrav. Ovšem, nevypadal na to, že by si dal říct. Jo? Od čeho máme odbory? No, splnili jsme plán? Splnili. Tak máme nárok na prémie. A nebudu od toho. Hernajs, to jsou dneska vymoženosti. Někdo chce od lidí pořádnou práci a Úro mu to má rozmluvit. Ale jo, chutná. Ale dneska nemám nějak hlad. Já vím. Připálila jsem omáčku, promiň. Myslela jsem na Jiřku a zapomněla na vařič. Stalo se něco? Karlíček a Jitka dostali chřipku. Co, chřipku? Mhm. Ale je. To je radost. Jo, to je. A navíc je nemá kdo hlídat. Jak to? Jiřina si přece může vzít volno, má na to nárok, ne? Nárok, jo, to má, jenže v nemocnici je jich málo, v noci operovala 4 případy. Vem si. Jo, děkuju. Karle, ta holka je utahaná jako kotě. Na všecko je sama. A co Viktor? Viktor. Viktor je v Ostravě. Co má tu novou funkci, je věčně na cestách. Ty k ním chceš jet, viď? Měla bych. Aspoň na 2-3 dny. No, budu od nich dojíždět do práce, víš? Ale nesmysl. Není ti 30. Přece jim nebude hlídat děti cizí ženská. Mohli zůstat. Tady my bychom se byli přestěhovali nahoru, to nechtěli. A měli pravdu. Mladí nemají bydlet se starými pohromadě, to nikdy nedělá dobrotu. Jo, tohle dělá dobrotu. Ale těch pár dnů to vydržím, o to nejde. Tak o co jde? Podívej, Karlíček by nutně potřeboval změnu vzduchu. No, víš, jak ho pořád trápí ty průdušky. Takhle Šumava, ta by mu rozhodně prospěla. Šumava. Hm? A kdo tam s ním bude? Ty? Ne, my. Ty a já. Táto, kdyby jsme šli do penze, mohli bychom být s dětma od jara do podzimka venku. Hm. Víš, jak by to mladým pomohlo? Už zase začínáš. Vždyť už jsme se přeci jednou dohodli, že ještě 2 roky budu sloužit. Slíbil jsem to, tak slovo dodržím. Až rozjedeme klimatizační skříně naplno, tak odejdu. Ale to bude nejdřív za rok. Tak si vezmi na pár dní dovolenou a jeď k ním. Dovolená. Dovolená to není řešení. Za měsíce to může opakovat znova. Ale já teď odejít nemůžu. To vláda není auto, abych mohl vypnout motor a jít, kam se mi zlíbí. Prosím tě. Fabrika ti běží jako hodinky. Jo? Mhm. Pěkný hodinky. Vyrábíme pochodující šrot. Ve velkém. U šrok. Šrot? Jaký šrot? No tak nazývají naše pračky, jsou odflinknuté. Za rok začínají haprovat. Pořádně vyrobená pračka musí vydržet 10 let a my jsme ještě donedávna takové vyráběli. A najednou vyrábíme zmetky. Tak se nediv, že mám starosti. Všechno je pro tebe důležitější než vlastní rodina, viď? Orholc jako výstupní kontrolor je plně zodpovědný za kvalitu expedovaných výrobků. To, co jsem včera zjistil, považuji za nesplnění základních povinností. Ale vina není jenom Orholc. Špatně pracuje vstupní kontrola. Zásobovací oddělení, plánovač, úkolář, dělníci. No ne, vy jste dnes nějaký přesný. Za to ty si chodíš na porady jako do holubníku. A kdy jsi naposled kontroloval Orholce? Já? No jsi snad vedoucím oddělení technické kontroly. A Orholce tvým podřízeným.
S Orhocem mluvím každý den. Tak mi řekni, proč třídíte pračky na dobré pro export a špatné pro domácí trh? To se přece dělá v každém závodě, řediteli. Za hranice se posílají ty nejlepší výrobky a... Jo? A zmetky jdou na domácí trh. Jenomže to se nedělá v každém závodě, Hromádko. Jenom tam, kde šidí výrobu. A ve výstupní kontrole sedí takový lidé jako Orholc. Ten přejde po neděli do montážní čety. A s tebou zavedu disciplinární řízení. Ale... Lajnáctví a fušařinu nestrpím. U nikoho. Ale soudruhu, řediteli. Proč se z technologického postupu praček vypustil broušení křídelek pod ložisko? To já už nevím, no. Nevíš. Ale kdy je výplata, to doufám, víš dobře. Ale neměli jsme jinou možnost, soudruhu, řediteli. Nevešli bychom se do ceny. Zdražili suroviny? Ale ne, to ne, ale tím, že nemůžeme využít výkonné automaty, tak pracovní časy stouply téměř o polovinu. Počkej. K automatům se ještě vrátíme. Já jsem tě přece žádal o souhlas zvýšit cenu praček, ty si to nedovolil. Samozřejmě, že ne. Přece nebude spotřebitel doplácet na naši špatnou organizaci. Ale my jsme neměli jiné východisko, na těch pračkách už je dneska tak tvrdá norma, že se nedá ušetřit ani 10 dní. Ale podle čeho platíme dělníky? No, úkolář se s lidmi jaksi domluvil, že každý něco sleví. A Orholc přivřel obě oči. Ale že jste okradli zákazníka, to vám vůbec nevadilo. Podle mého názoru by dnes pro nás bylo výhodnější výrobu braček zastavit. Protože jsme zapomněli poctivě vyrábět? Vzduchotechnika je výnosnější. Takže podle vás můžou ženský prát na valšavneckách! Ale usnesení 14. sjezdu je jasný. Bezpodmínečně dodat na domácí trh dostatek zboží. Ale když už ses, doktore, ozval, tak mi řekni, proč moderní soustruhy za 500 000 korun stojí a hřídelky se mordují na běžných soustruzích. Dodávaná tyčovina nevyhovuje. Je různých průměrů i jakostí. Tohle je naše dlouhodobá smlouva s válcovnou Ingota. Dodá 40 tun hlazené oceli, průměru 18 mm, jakostí 11501. Dodací lhůta, první a třetí kvartál. Platí ta objednávka? Platí, ale... Jaké ale? Je tam jejich razítko a podpis. Prosím tě, řediteli, nech si to vyložit. Podívej se, tyčovina chodí ve vagonech. Co pak my můžeme ovlivnit, aby do ní nezamíchali jiné průměry a jakosti, které jim leží ve skladu? No, určitě máme vstupní kontrolu. Učeník v prvním roce pozná na brusy jakost oceli. Ty to nepoznáš, Hromádko? Poznám. Ale co je nám to platný? Co je to platné? Vraťte válcovně tyčovinu, která neodpovídá smlouvě, na jejich náklady. To jsme si dovolili jen jednou, řediteli. Promiň. Pak jsme za nima půl roku jezdili, aby nám to odpustili. Prosím tě, teď jsme neměli z čeho dělat. Kdyby nám Škodovka nepůjčila 10 tun, tak jsme stáli. Z dodavateli je nutno jednat v rukavičkách. Nepovažuji za moudré z nepřátelici je. Tohle mi neříkej, doktore. Jsou článkem našeho hospodářství. Musí plnit úkoly jako každý jiný výrobce. Nedělej z nich novou vrchnost. Hanzo, nechci k tomu něco říct. Ale jo, a rád. Asi týden potom, co jsme jim vrátili nevyhovující tyčovinu, tak přišel od nich dopis. Psali v něm, že pro příští rok krátí naše dodávky na polovinu. A to pouze v tom případě, když jim odsouhlasíme nezaručenou jakost a průměry. Takovou sprostěrnu jste jim snad nepotvrdili. No a měli jsme na vybranou? Víš, co nám řekli? Že si dneska mezi zákazníky můžou vybírat, jinými slovy, buď to potvrdíte, nebo nedostanete nic. Proboha, Honzo, proč mi tohle neřekl? Já mu to rozmluvil. Proč? Tenkrát si byl po těžkém žlučníkovém záchvatu. Věděli jsme, že se nesmíš rozčilovat. Ale měli jste protestovat. Obrátit se na Valentu ve Valcvonách. To by nemělo smysl, soudruhu, řediteli. On totiž ten dopis osobně podepsal. Valenta? Valenta byl přece slušný člověk. Pamatuješ, schválil si Honzovi mimořádnou odměnu 500 korun. Honza za ně koupil gruzínský koněk a ten umožnil, abychom se vůbec nějak dohodli. Stejnou odměnu jsem Honzovi podepisoval ještě dvakrát. To bylo také pro Ingotu na koněk? Ne. Jednou se potřebovali od lidky na lis a po druhé těsnění od gumoplastu. Hmm.
tak my podplácíme. Podporujeme korupci. Proboha, proč jim dáváte ty peníze? Za co? Podívej se, někteří odbytáři prostě, když poznají, že jsi v nouzi, že něco nutně potřebuješ, tak se s tebou bez tuzéru vůbec nebaví. Už tomu začínám rozumět. Každý si své problémy vyřešil po svém. Ekonom, zásobovač, úkolář, dělníci, orhol své výstupní kontrole. A výsledek? Místo výrobku, který získal zlatou medaili, vyrábíme zmetky. Já to přestane. Okamžitě přestane. Soudou, řediteli, přesto si myslím, že těch 150 praček, který si zakázal vyexpedovat, bychom měli pustit na trh. V tomhle stavu nikdy. Tak v tom případě ovšem nesplníme plán. Ani za červen, ani za kvartál. Rozpoutáš v závodě peklo. Lidi to budou cítit jako křivdu. Dělníci musí pochopit, že nemůžeme platit za špatnou práci. Nevíš, komu se bude hodit, že nesplníme export. Kolik máme přes času? Žádný. Na co se vyčerpali? Na klimatizační skříně. Vzduchotechnika. A zase vzduchotechnika. Pro ní se můžou lidi přetrhnout. Protože jste tam nasadili měkké normy. Pro ostravské sídliště vyrábíme 125 skříní, to není maličkost. Jo, nejdřív chtěli 15, potom 30, 50, 100 a už jich je 125. No tak můžeme tu jednu várku odmítnout, protože se na ně ještě nezačalo dělat. Ale ne. Horníci si zaslouží slušné bydlení. No vidíš, tudíž já si myslím přesně to samé. Musíme promluvit s lidmi. Soudu řediteli, nekomplikujme tu situaci. Dovol vyexpedovat ty pračky, bude to naposledy. Ne. V tomhle stavu nikdy. Buď to se vadné pračky opraví, nebo nesplníme plán. Jiná cesta není. Chlapi, nedělejte paniku. Ještě není vůbec nic rozhodnutý. Až rozhodnete, bude pozdě. Pračky opravovat nebudeme. Dohoda s úkolářem je přece jasná. Ale ono se to vyřeší. Ředitel si dá říct. Už od rána sedí s náměstkama a radí se s nima. Jo? Tak oni mají poradu. A jak to, že ty seš tady a ne tam? No proč tam nejseš taky? Protože jako předseda závodního výboru máš na to právo. Protože jde o technický problémy, ne? Řekni rovnou, že tě ředitel nepozval. No pečou něco za našima zádama a ty bys jim tam překážel, no? Zavolají tě, až budou potřebovat, víš? Sakra, chlapi, děláte, jako byste ředitele neznali. Vede podnik už celý léta a vždycky byl férovej. Nebo snad ne? Ano. Jo, no tak. Ale v poslední době je nějaké divnej. Kvůli jedný pračce zbláznil celou fabriku. Soudruh předsedo, já jdu pro vás. Chce s vámi mluvit soudruh ředitel. No prosím, a je to hotový. No neříkal jsem to? Hele, hlavně jim nic za nás neodkejvej. Jak zdůvodíš lidem, že pořád byly pračky dobrý a najednou jsou špatný? Protože jsem to dřív nevěděl. No a? To má jenom proto lidi přijít o prémie? Ne, ne, proto ne. Odvedli nekvalitní práci. Dejme tomu. A na základě dohody mezi úkolářem, zásobovačem a dalšími? Na základě nezákonné dohody. Dobře. A jak tomu přijdou provozy, který na pračkách vůbec nepracovali? Vzduchaři vysoko překročili plán. Všichni patříme do jednoho podniku. Ale to není důvod. Potrestej ty, co zmetky zavinili. Ty víš dobře, že jsem některé už potrestal, další potrestám. Ale hodnocení jsme jako celek. Máme málo lidí. Když nevyplatíme prémie, budou nám utíkat. Já tě chápu. Ty jako předseda závodního výboru chceš být s lidmi za dobře. A mě nutíš, abych dal souhlas k expedici zmetku. Tak, jaké navrhuje řešení? Přes sobotu a neděli pračky opravit. Lidi pracují skoro každou sobotu a neděli. Píchal by je strhal s klimatizačníma skříněma. Franto. Kdyby ty skříně nebyly pro horníky, tak bych to nikdy nedovolil. No co pak si zapomněl, když nebylo uhlí, že horníci pro nás fárili každý den? No tak dobře. Tak já svolám předsedy dílenských výborů a projednám to s nima. Ale když už, tak by se za to měl vyplatit zvýšený přesčasový příplatek. Ty jsi dobrý. Nemáme fondy ani na normální hodiny. Počkej. To jako myslíš? Že by měli lidi dělat zadarmo? No jak to zadarmo? Dostanou přece prémie. No to budou chtít stejně. Ale jak mohou chtít prémie za špatnou práci?
Odjaživa, když někdo něco zkazí, opravuje to zadarmo. Zadarmo nedostaneš do závodu ani nohu. Lidi se změnili. Ani kuře zadarmo nehrabe. Neříkej, že se ztratila řemeslnická čest. Nevěřím, že by lidem byla lhostejná pověst podniku. Až jim řeknu, jak v Družstvu Smalt mluvil o jejich výrobcích, jak se smálí, že vyrábíme pokorující šrot, budou jednat jinak. Tak dobře. Tak svolám, jak už jsem řekl, předsedy dělenských výborů. Ale bojím se, že nepochodíme. Chci s nimi mluvit. Tak, a už to nepoteče, soudružitej. Co s tím bylo, Josefe? Ale, když to montovali, tak byl někdo línej vzít pilník a přelíznout do sedací plochy. Víš, oni si myslej, že radiátor jsou necky, že se taky časem zatáhne. Jako ty naše pračky, víš? No, to víš, soudružitej. My důchodci už tomu rozumíme. Poslouchej, Josefe. Ty jsi neviděl, jak se výroba praček šidí? No, viděl. Proč? Proč? Dřív jsi vždycky našel chvilku za mnou zajít. Ale, direktore, ty jsi taky dřív občas přišel do provozu zeptat se na náš názor, vi? No, začínali jsme s malou dílnou o 30 lidech a dnes je nás na 3000. No, to máš pravdu. Tenkrát si hod neměl náměstky, který by tě ovšem informovali. Proč mi to říkáš? Nemám jim věřit? Ale jo, no. Někomu snad víc, některýmu míň. Jak to myslíš? No, někoho baví víc klimatizační skříně, než pračky. Nejsem slepý, Josefe. A ty na druhé straně musíš pochopit, že Píchal má ohromnou zásluhu na tom, že jako první v republice vyrábíme klimatizační skříně. Víš, co mu to dalo práce? Rozjet novou výrobu? No, zásluhy mu nikdo neupírá. Já nemám rád lidi, kteří něco jiného říkají. A něco jiného si myslej, víš. Vážím si práce vaší čety, soudruhu Sazimu. A vás osobně považuji za velice rozumného člověka. No, snažíme se, soudruhu inžíne. Já vím, proto jsem vás taky zavolal. Totiž přes sobotu a neděli nebudete moc pracovat na těch klimatizačních skříních. A proč, soudruhu inžíne? Už jsme přece dohodnutí, ne? Odpoledne za vámi přijde předseda závodního výboru a bude chtít, abyste přes sobotu a neděli opravovali ty vadné pračky. No, dobrý. A za kolik, soudruhu inžíne? Zadarmo. No to snad není možný. Předseda za to nemůže, to ředitel trvá na opravě těch praček. Mně osobně se to zdá zbytečné, ovšem já nejsem ředitel, že? No, ale co budeme dělat? Já budu upřímný, soudruhu Sazimo. Na těch klimatizačních skříních mě osobně velice záleží. A podle mě mají budoucnost a vaše parta nemá při jejich montáži absolutně konkurenci a proto vám taky fandím, víte? Podívejte, tohle je zákoník práce. Já vám přečtu, co říká paragraf 184 o opravách zmetku. Podívejte, tady to je. Pracovník není povinen bezplatně opravit zmetek, převzala-li ho technická kontrola jako vyhovující. Rozumíte? No. Jo, myslím, že rozumím, soudruhu. Ale v tom případě je to úplně jasný. Ale tak já vám nic neradím, že? To záleží vyloženě na vás. Já jsem jenom považoval za nutné, abych vám řekl, abyste věděli, co o tom říká zákon. No. Děkujeme, jste hodnej, soudruhu. Já bych taky každému neradil. No jo, ale pak v tom zůstane Pepík Orholc, že? Bo Pepíka mě právě jde, aby v tom maléru nezůstal sám.
Teď vám nerozumím, soudruhu inženýre. Prostě, když budete tvrdit, že ty pračky jsou v pořádku, že nepotřebují žádnou opravu, tak ani Pepi Korholc neprovedl nic špatného, rozumíte? To je vlastně pravda. No. A když se postavíme na zadní, tak vlastně Pepíka ještě podržíme, že jo? No přesně tak. Jo, a myslíte, že pak ředitel ty pračky pustí? No tak já myslím, že pozná, že to přehnal. Víte, já bych těch 25 klimatizačních skříní pro tu ostrahu potřeboval co nejrychleji, víte. No tak na to se spolehněte, soudruhu. Jo, ale je tu přece jenom ještě jedna potíž. Jaká potíž? Starý Štolba. Už chodí po fabrice a rejpá. Očividně řediteli nahrává. A dost lidí na něj dá. Štolba? Tak mu zatnem tipec. Slyšeli jste názor ředitele i můj. Končím diskuzi a budeme hlasovat. Nejdříve o opačném stanovisku. Kdo je i nadále proto vyexpedovat všechny vyrobené pračky, abychom za každou cenu splnili plán a obdrželi prémie? 3. Proti? 2. Co je s váma? Nic. Zdrželi jsme se hlasování. Jak to? Buď jsem pro nebo proti. Já bych se taky mohl zdržet hlasování. No tak dobře, v tom případě já jsem taky pro expedici a pro vyplacení prémií. A ty, Anton? Co já? Fakt je, že chlapi od nás jsou pro expedici, takže... Takže já... Pět pro, dva proti. Vždycky jsme si rozuměli. Stáli při sobě v dobách dobrých i v dobách zlých. Dneska se mezi nás něco postavilo. Někde se stala chyba. Nerozumíme si. Jste zástupci zaměstnanců, očekávají od vás, že budete hájit jejich zájmy. Při řízení podniku jsem vás považoval za rovnocenné partnery. Respektoval jsem ve většině vaše stanoviska. Ani dnes nebudu jednat jinak. To znamená, soudruhu řediteli, že souhlasíš s expedicí? I s tím, že si za špatnou práci necháte vyplatit prémie. Odhlasovali jste si to, ne? No ano, ale... Ale... Jestli je to správné... O tom se musíte poradit se svým vlastním svědomím. Budeme přemýšlet. Já o tom, kdo to všechno zavinil. A vy? Zdali máme právo ponechat si všechna vyznamenání, čestná uznání, ceny za kvalitní práci. Ani rudý prapor se nepropůjčuje komukoliv. Čest. Že se, chlapi, nestydíte. Pro pár korun podrazit řediteli nohy. To už jste zapomněli, co všecko udělal pro tenhle závod i pro vás. Tobě dostal kluka do učení na automechanika, tobě holku na medicínu, tobě nechtěl Národní výbor povolit stavbu a ty spotřeboval půjčku na barák. Za kým jste šli? No za ředitelem. Pomoz, zatlač, přimluv se a ředitel každému vyhověl. A tobě, Anton, tobě dokonce lítal po vojenský zprávě, aby tvůj kluk dostal odklad, to když jste chtěli do zimy dostavět. Co to, Božka, plácáš? My přeci proti řediteli nic nemáme. Myslím tě, snad si nemyslíš, že nám jde o ty 400 prémií? Hmm. A o co tedy? O princip. Pokud vím, tak si na pračky nikdo nestěžuje. Žádný reklamace nechodí, tak co? Podle inženýra Píchala jsou pračky dobrý. Ale podle ředitele špatný. A já věřím, že pravdu má ředitel. No extra nejsou. Ale jak zdůvodníme lidem, že by neměli dostat prémie, prosím tě. Ale můžou je dostat, když pro to něco udělají.
Konec měsíce je až v neděli o půlnoci. A dneska je teprve pátek. Copak ty si neslyšela, že peníze na přesčasy nejsou? A když jim dáš náhradní volno, tak zase nesplníme příští měsíc. Hlavně, že každý znáte 99 důvodů, proč to nejde. Copak jste vážně slepí? Někdo potřebuje postavit dělníky proti řediteli. A vy všichni mu svou tvrdohlavostí pomáháte. To jsou všichni důchodci, které zaměstnáváme? Všem teď končí dohodnutá brigáda k 30. červnu, ale poněvadž jsme s nimi uzavřeli smlouvu pouze na 2 měsíce, můžeme u těch, které budeme ještě potřebovat, uzavřít smlouvu novou. A co Štolba? Štolba. Aha, ten nastoupil teprve nedávno, ale myslím, že s ním můžeme taky ještě počítat. Ani on nemá dosud odpracováno povolených 120 dní. Dobrá. Těm, které jsem vám teď zaškrtl, pošlete novou smlouvu od 1. července, ano? Zapomněl jste zaškrtnout právě Štolbu, proč? Proč? Copak jsme jediný podnik v republice, který ho může zaměstnat? Maminka nepočítala s tím, že pro ní přijedeš. Tak už odjela sama autobusem. Jo. Zdržel jsem se. Ve fabrice, co? Mami, to je fáro, co? No je. Pojď sem ty. Tak, co takhle poděkovat, nic? Děkuju dědečku. No tak. A mě, že se ti líbí. Tak běžte. Běžte si hrát do pokoje, hm? No, utíkejte. Máš rozum, taťko. Takovýhle dárky. Jsou rozmazlený až hrůza. Ale nejsou. Udělám ti něco k jídlu, jo? Ne. Už jsem jed. Jsem rád, že už jsou děti v pořádku. To víš, byly to nervy. Viktor pryč, obě děti nemocný. Kdyby jsi byl doma, tak by maminka... Tvýmu zdraví by to jedině prospělo. No. Možná, že už se brzy dočkáš. Co? To myslíš vážně? Jo. A co tak najednou, tati? Už o tom uvažuju vlastně další čas. Unavuje mě to. A co tomu říkala maminka? Měla radost, viď? Ne, maminka to ještě neví. Neví. Říkala, že máš v podniku nějaký starosti. No to se tak holka někdy stane. Člověk dříme ve sladkých iluzích a najednou ho někdo probudí. Léta žije s lidmi, věřím. A najednou si s nimi nerozumím. Všechno si moc bereš, taťko. To je chyba. Za to by tě žádný doktor nepochválil. Možná. Ale copak to jde? Předtím zavírat oči. A když se navíc setkáš s korupcí, s úplatkářstvím, a já jsem se s tím setkal. Snad si nemyslíš, že se to stává jenom u vás? Nemá to být nikde. Co dává kdo? Strojvedoucím, lidem v elektrárnách, horníkům. Nikdo nic. A přece jezdíme, svítíme, máme uhlí. A nebo vy, když máte operovat, abyste zachránili život, taky čekáte, až vám nejdřív někdo něco dá? No tak to vidíš. Kdy se vrátí Viktor? V neděli večer. Ne, spíš myslím, že v pondělí ráno. Tak víš co? Seber děti. A pojeď na neděli k nám.
Máma bude mít radost. Ještě něco? Tohle tady nechal předseda stranické organizace soudruh Šimek, že prý to podepíše až po vás. Co je to? Prémie pro banku. Pošlete to bance. Ano? Jenom to odešlete. Znamená to snad, že už netrváte na tom, co trvá. Ale věci jsou trochu složitější, než se na první pohled zdá. To, co se tady stalo, za to zodpovídám především já. No co pak, vy jste zavinil, že jsme vyrobili zmetky? Vždyť se přece vůbec nedostanete do provozu, tak jste ani nemohl zjistit nedostatky ve výrobě. Takže to taky uznáváte. Tak jsem to nemyslela, soudruhu řediteli. Já přece vím, jak málo máte času. Co vám zavedou porady, schůze, aktivy, různá jednání? To ředitele neomlouvá. Poslyš, Franto, nezdá se ti, že nám někdo v poslední době ve fabrice kalí vodu? Ty taky, Bohouši. Co já taky? No, že s podobnou teorií přišla na schůzi i Božka Kadlecová. Že prej chce někdo proti řediteli poštvat lidi. A co když je to pravda? No, prosím tě, kdo by měl na tom zájem? Jo, to nevím. Ale to, že se lidi proti řediteli postavili, to je něčí práce, nemyslíš? A nesmysl. Lidi jenom nemůžou pochopit, proč jsou pračky špatný, když byly 2 roky dobrý. Pocítilo to jako křivdu. Nikdo jim nic pořádně nevysvětlil. Za to jim někdo moc dobře vysvětlil, že je ředitel ve slepý uličce. Prosím tě, zákoník práce zná dneska každý učedník. No to jo. Hlavně na co má podle něj nárok. To taky. Tak to vyklop. Co mi vlastně chceš? Musíme řediteli pomoct. Teď už to není jenom jeho věc. Odbory zklamali, tak musí zasáhnout strana, viď? Přesně tak. Podle mýho názoru musíme lidem umožnit, aby sami přišli na to, že nemají pravdu. Jo, to bychom se taky nemuseli dočkat. Dnes je pátek a v pondělí máš prvního. Sakra, to je fakt. Kolik je hodin? 12:30. Konec směny je za 2 hodiny. Chlapi, vy nejdete domů? Já teda jo. My tady musíme ještě něco dorazit. Aha. Co pak ty pračky? Ještě neodvezli? Až v neděli. V neděli? Dneska se jim to nehodilo. A proč? Protože v Praze napadlo asi metr sněhu. Dělej si straničky z někoho jinýho, jo? Jo, to na vinek, medáku. Ten náhodou dneska zaouřadoval. Takhle jsem si vždycky představoval dělnickýho předáka. Hleďte, dětku, rejpejte si do někoho jinýho, jo? Jo, já že do tebe reju, Anton. Ne ti huba neupadne. No, na schůzi si přece nemohl nic jinýho prosazovat. Co vlastně chcete? Já vůbec nic. Vůbec nic. Já si tě strašně vážím, to bylo moudrý. No, protože copak v tomhle zapadákově byl někdy nějaký průmysl. A co to má společného s pračkama? Moc, Lojsku, strašně moc. No, jak pak může ředitel na vás chtít pořádnou soustružničinu, když ty seš třeba přeškolený lakýr, tady Anton kartáčník, no. Ferda pojišťovák, no to přece nejde. A toho se od musíte držet. Co to plácáte za nesmysly, dětku? Já už dělám soustružničinu 12 let, stočím do kapsy každého vyučeného kluka, víte? Hlejte, dětku. Minulej týden jsem vám točil hřídelky do těch vašich starých pendlovek. V opravně vám je už vůbec nechtěli vzít, na to jste zapomněl. To jste mě, kluci, nerozuměli. To jste mě nerozuměli, já vím, že dokážete na mašinách zázraky, umíte máknout.
Ale jak pak jinak mohl tadyhle Anton ředitele přesvědčit, že ve vašem případě je to docela pochopitelný, když se vám něco nepovede, no? Helejte, dětku, já jsem ho o něčem takovým nepřesvědčoval a ani nepřesvědčil, víte? No moment, Anton, ty jsi říkal, že starý s expedicí souhlasil, ne? Ale jo, prémie budou. Jsi divný, Anton. Ty nemáš z toho úspěchu žádnou radost. Z čeho? Připadám si jako uličník. Počkej. Jak to vlastně teda bylo na schůzi, no? No jak, jak? Nijak, no. No tak budou prémie. Ano, to víš, že budou. No tak. Co, sakryš, co pořád máš? Dobrý. Vaše stanovisko jsem obhájila. Navíc se mě neptejte. Jednal jsi naprosto správně, Anton. Naprosto správně. Za fabriku ručí direktor. No, já si vzpomínám na starého Kramršlice. A byl panečku direktor, ten když přišel v Ringhofrovce do haly, tak se třásly fundamenty pod mašinama. Zvednul hlavu, rozhlídnul se a pochodoval jako socha. A jen tak občas lusknul. A kolikrát lusknul? O tolik nás druhý den bylo v hale míň. No, to ten měl pořádek. No a úctu. No a proč nám to povídáte? Protože ten malér s těma zmetkama nemusel bejt, kdyby náš ředitel byl jako Kramršlic. Kdyby se s každým z nás umazaným chlapem nekamarádil a kdyby jenom chodil po fabrice a luskal. No, aby pak nebyl jedinej zmeťor, viď? Strčte si svého Kramršlice někam, dětku. My žádného Kramršlice nepotřebujeme. Anton, až půjdeš okolo nás, řekni starý, že přijdu po desátý. Mediáku, jdeme na to. Hele, víš co? Zkaši to po někom jiným. Já domů taky nejdu. Počkej, Anton, neblázni. Co pak nevidíš, že dědek nás chce jenom vyjecovat? Ferdo, mi dokázalo vyjecovat jenom hodně prachu za málo práce, viď? On vám brzo přejde humor, dětku. Dřív, než si myslíte. No Hergot, chlapi, mějte rozum. Co pak si necháme vzít, co jsme si právě vydupali? Počkej. Pamatuj si, že po mně nikdo nic opravovat nebude. Víš? A po mně taky ne. Pane Štolba. Pane Štolba, poštička. Mám tu pro vás něco jako rekomando. Ale, od direkce. Kluci, nemám ty brýle v jazyku, prosím tě, přečti mi to. Vážený soudruhu, podle smlouvy, kterou jsem s vámi uzavřeli, končí 30. červnu vaše brigádnická výpomoc o našem podniku. Děkujeme za spolupráci. A kde je podepsaný? Inženýr Píchal. Mm-hmm. No, zrovna takový dopisy posílal starý Kramršlic. Jenže bez toho poděkování. No a teď tam musí být ještě jedno lejstro. No není, tak se podívej. Tyhle obálky jsem roznášel všem důchodcům. No a kromě poděkování dostali ještě novou smlouvu, aby mohli v brigádě pokračovat. No. Asi vám ji zapomněli poslat, dětku. Nezapomněli, Anton, nezapomněli. Já se mezi vás už opravdu nehodím. No tak to teda zase ne, to ne, dědek je rejpal, to je pravda, ale tohle je svinstvo, ukaždej to si. Počkej, Anton, tady Ferda nám ještě neřek, od koho věděl, že dědkovi brzy dojde humor. No já jsem přece nechtěl. No jo,
sakryš. Tak začni, Ferdo. A na rovinu. Co říkáš, Rino? Nejlepší bude, když napíšu ze zdravotních důvodů, ne? Jistě, tati, samozřejmě. Jsi po operaci. To ti musí doporučit každý doktor. Žlučník potřebuje klid, zvlášť v tvých letech. Jednáš ukvapeně, Karle. Jak to? Ty jsi to chtěla a Jiřída taky. Ano. Chtěla jsem, abys do důchodu odešel. No tak odcházím. Ne, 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 ty neodcházíš. Ty utíkáš. Rozumíš tomu? Pro mě odejít znamená nechat za sebou čistý stůl. Ale maminko, prosím tě, která fabrika dneska nemá problém. Ne, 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 ta dobře ví, jak to myslím. Karle, dělej, jak chceš. Co je generál bez vojáků? Ale ty přece máš vojáky. A jestli tě přestali poslouchat, jsi přece ředitel, ne? Tak prostě nařiď. Nařiď, poruč, přikaž. Závod nejsou kasárna, má milá. Do dneška si všechny problémy řešil dohodou. Sám vidíš, že to tak dál nejde. A ty si myslíš, že to je vina lidí? Co když je to moje vina? Tvoje? Jak to tvoje, tati? Dělal si lidem pomyšlení. Zaměstnal si ženy, které museli denně dojíždět 20 km do práce. Postavil si jesle, mateřskou školku, zdravotní středisko, tak proč tvoje? V Krkonoších mají děti školu v přírodě. Na Šumavě je pionýrský tábor. Na Slapech rekreační středisko. Každý zaměstnanec má byt v novostavbě nebo rodinný domek. To jsme všechno dělali společně. To byla vlastně moje povinnost. No vidíš. A jejich povinností je opravit těch 150 praček. Buď po dobrým nebo po zlým. Ale nejde jenom o pračky. A o co ti tedy jde? Každý vedoucí, který během svého šéfování vezme lidem chuť do práce, vypěstuje v nich nezájem, netečnost, by měl, jestli je to čestný člověk, rychle odejít z funkce. Ty víš nejlíp, jak já měl ještě nedávno lidi, hrdé na svůj závod, pyšné na své výrobky. A dnes je jim úplně jedno, jestli vyrábějí zmetky. Jen když dostanou za placínu. Máš přece možnost je donutit, aby pracovali kvalitně. Stojí za tebou zákon. Ale kdepak, to dnes nestačí. Lidi musí mít zájem o svou práci. Ten se nedá nařídit, na to neexistuje žádný paragraf. To je nejcennější devíza každého ředitele. A kdo tuto devízu ztratí, ztratí i nárok na ředitelskou židli. Jako já dnes. Dobrý večer, soudruhu řediteli. Dobrý večer. Co jsi nám přines? Nezlob se, že jsem tě přepad, ale přišel jsem ti říct, že chlapi zůstali ve fabrice. Kteří chlapi? Všichni. Obě obrovný montáž i ženský z Babince. Oni mě vlastně za tebou poslali. Co tam dělají? Opravují vadný pračky. Uh-huh. Kdo to nařídil? Nikdo. A to jako zůstali ve fabrice? Sami od sebe? Jo. Sami od sebe. Karle, počkej, Karle. A co ten dopis? Kdy to dopíšeš? Jestli je to něco důležitého, tak... Ale ne, to nic. Jenom jsem si tak něco psal. O devize, která se nestratila, co? Jenom se holt nemohla honem najít. Pojď. Manželka ráda žertuje. Na shledanou. Já přijdu. Na shledanou. Táta si pořád myslí, že srovná svět. Já na něj hartusím, ale on to myslí dobře. Jiřino, jen kdyby byli všichni takoví jako on. Ale já myslím, mami, že se s ním moc lehkej život neměla. Ale holka. Měla i neměla. Ta jeho paličatost mě často šla na nervy, to je pravda, ale...
Vždycky jsem se na něj mohla spolehnout. A to je pro ženskou strašně důležitý. Tak to vidíš, maminko, a jsme zas tam, kde jsme byli. Fabrika, schůze, porady. A my až nakonec. Ale. A proč pak ty jsi nevzala volno, když byly děti nemocný a radši platila sousedce? Proč? Neměla jsi na to nárok? No, počkej. To je přeci něco úplně jiného. Nemohla jsem nechat svý kolegy ve štychu. Jo, tak. Takhle to v naší rodině říká každej. No, to je přeci něco jiného. A víš, Jiřko, jak to říkávala naše babička? Jablko nepadne daleko od stromu. Tak, jestli to zítra půjde jako dneska, v poledne jsme s montáží hotoví a odpoledne pojuchají prači na dráhu. No a ještě stačíme jít na fotbal. Kdo tady hraje? Vojáci, Dukla Dousa. Víš to, druhý řediteli, už ti to můžu říct. My měli strach, že to vzdáš. No vidíte, já jsem si myslel, že jste to zase vzdali vy, že jste si taky zvolili tu pohodlnější cestu. No. Já se ti, soudruhu řediteli, musím omluvit. Mně za co? Ale jak jsem se s tebou přel, že jsou lidi jiný, že se změnili. Ale samozřejmě, že se změnili. Chtějí víc peněz, líp bydlet, pohodlněji žít, v práci se nenadřít. Ale to je přece v pořádku, ne? Ale čestný chlap zůstane čestným chlapem. A naši zaměstnanci takový jsou. A víte co? Už se o tom nemluví a jde se domů. Jo, abych nezapomněl. Dostali jsme děkovný dopis od ostravských havířů. Za klimatizační skříně, co jsme jim dodali nad plán. A však nám taky udělali pěknou čáru přes rozpočet. Nechceš si to přečíst? Co je v něm? No, tady mají chybu, ne 15, ale 125. Vypadají mezi jedničkou a pětkou. Dvojka. Já vím, že máš za sebou perný den, soudruhu řediteli, ale my jsme ostravským havířům skutečně dodali jenom 15 skříní. Jak to? Pokud vím, vyrobili jsme 100 skříní a teď ještě vyrábíme další 25. Kam se poděl zbytek? Jiným organizacím a stavebním družstvům. Který staví všecko jiný, jenom nebytovky. Kde je Píchal? Odjel. Minulej týden koupil někde na Liberecku chatu. Zdá se mi, že toho máte na srdci víc. Jo. Víš o tomhle? Co je to? Nová smlouva. To dnes dostali všichni důchodci. No co? No jeden důchodce totiž novou smlouvu nedostal. Kdo? Starý Štolba. No proč zrovna Štolba? No na to se zeptej inženýra Píchala. Jo a taky se ho zeptej na Ferdu Sazimu. Sazimu? Proč? Uvidíš. Přišlo ti z Ostravy poděkování. Já vím. Už mi to říkali na odbytu. Já ti všechno vysvětlím. Poslouchám. No to víš, jak to bývá, že? Chodili, naléhali a člověk není za železo. A těhle ti nebylo líto. Řádně si u nás skříně objednali a když je měli dostat, tak jste jim napsali, že z provozních důvodů je překládáte na příští rok. Nestačíme krýt poptávku, to přece víš. Nelži! Nechtěli mazat, co? Proto museli čekat. Já ti nerozumím. Co ti chybělo? Když jsi k nám před 12 lety přišel ze školy, pracoval jsi s takovou verovou a nadšením, že jsem si říkal, tohle bude člověk, který jednou povede závod po mně. Staral jsem se o tebe. Rok co rok tě hnal výš, až do funkce náměstka a mého zástupce. Věřil jsem ti. Nedal na tebe dopustit. A ty jsi mě podváděl. Co s tebou ty peníze udělali? Jak jsi mohl prodat svou čest? Důvěru lidí. Já nechápu,
soudruhu řediteli. Říkal jsi, že se změnili lidé. Ale zatím jsi se změnil sám, ovšem ke svému neprospěchu. Je to ovšem také moje vina, příliš jsem ti důvěřoval. Řekni mi, co jsi udělal za 3000 pro bytové družstvo Kašírov, za 4000 pro Hrabany, 6000 hotely Krásov, další a další a další. Jak se to sem dostal? Je tady tvůj podpis? Ovšem, ale jakým právem? Ptal jsem se tě, co jsi za ty peníze pro ně udělal. Já jsem pro ně vypracoval studie o klimatizaci. Na jejich žádost. Tohle? Ano. Těmhle čtyřem listům říkáš studie? To si doslova obsala z téhle učebnice o proudění a nechal to rozmnožit. To nemá s naší klimatizací vůbec nic společného. Podle toho si zákazník nezapojí ani skříň. Po právní stránce jsou smlouvy o dílo v naprostém pořádku. Kdo ti dal souhlas k vedlejšímu pracovnímu poměru? Nepožadovali ho. Nepožadovali ho. Ale dva pánové, kteří na tebe čekají vedle v kanceláři, budou požadovat vysvětlení. Ty jsi na mě poštval bezpečnost? Nepoštval. Řekl jsem mi pouze, že můj bývalý náměstek je podvodník. No dovol. Říkám, že jsi podvodník. A budeš se za to zodpovídat. Já se budu zodpovídat za to, že jsem ti tak slepě důvěřoval. Ale podvody si zodpovíš sám. Já ti nerozumím. Jaký podvody? Přece každý si snaží něco přivydělat. Odejdi! My dva jsme spolu domluvili. Čeká na vás Šantora, zásobovač a hromádka Soteka. Dobře. Prosím. Čest práci, soudou řediteli. Čest. Buď zdrav, buď zdrav. Posaďte se. A nejdřív k tobě, Honzo. Vážím si tvé práce. Vím o tvých problémech. Vím, že jsi obětavý a že se staráš, abychom měli z čeho dělat. Za to ti děkuju. No tak to nestojí ani... Ale teď dávej pozor. Jestli ještě jednou zjistím, že jsi někoho podplácel, i kdyby to bylo v zájmu závodu, dostaneš výpověď. Rozuměl jsi? Rozuměl, řediteli. Máš ke mně kdykoliv dveře otevřené, budeš-li mít problémy, přijď, ale podplácet nikoho nebudeme. Včera došel vagon tyčoviny z válcovny. Prohlédli jste ji? Jo, prohlídli, ale... Dělá mi to starost. Zhruba čtvrtina má jiný průměry a jinou jakost, než požadujeme. Tak vyberte dobré tyče a ostatní pošlete zpět, doktore. Vyplně reklamační listy, vyúčtují náklady za třídění, dopravu a penále za vagón. Ale to snad... No jak chceš, soudruhu řediteli? Ale já nevím. No co nevíš? Platíme špatnými penězi? Nechceme nic jiného než dobré zboží. Bude to boj. Tak bude. Jsou přece jiné prostředky, než úplatky, flašky koňaku, uherák. A když to nepůjde po dobrém, půjdeme k soudu, k arbitrovi a třeba až k ministrovi. Na hrubý pítel hrubá záplata. Pochopte, dneska už nemáme jiné cesty. Dělníci v našem závodě udělali první krok a teď čekají, co uděláme my. Je tu soudruh Štolba. A jde dál. Prosím. Když jsi mě sváděl, soudruh řediteli. Jo. Nějakým nedopatřením jsme ti zapomněli poslat. Novou brigádnickou smlouvu. No, co se může stát i v ty nejlepší fabrice. Ten starý Krobršvíc, ten nikdy nezapomněl. Ten, když vám neposlal smlouvu na další období,
tak jste mohli vzít na to jet, že vás nechce ve fabrice už vůbec vidět. No, děkuji ti, soudruhu řediteli. Promiň, Josef. A to, jakože za tebou můžu zase přijít, to si myslel vážně? No, kdykoliv bude chtít. Tak se pojď podívat, jak ten rošťák rajtuje s pásákem na ty naší ovi silnici. Jako by nemohl tu fabriku obět. Slyšíš, doktore? Ta silnice stála 300 tisíc. Garážmistr i buldozerista vědí, že pásák na novou silnici nesmí. Vědí. No, tak je to jasné, ne? Co by v takovém případě udělal starý kramlšlíc Josefe? To se radši ani neptej. Já bych to takovému nezodpovědnému klukovi přilepsal k úhradě. Tak dneska máte poradu v 10 hodin u okresního hygienika. Ve 12 vás volají na ONV, odbor pracovních sil, a ve 2 hodiny začíná aktiv CO. Zítra ráno je porada na plánovacím a v 11 hodin aktiv na krajské odborové radě. Tak si pište. Ano. Hygienikovi pojede bezpečák. Ano. Na ONV někdo z osobního, na CO Maleček ze zvláštního a na krajskou odborovou radu předseda závodního výboru. Ale všude chtějí, abyste přišel vy. Já vím. Ale ode dneška tam budou jezdit moji spolupracovníci. A druhý den ráno mi podají hlášení. To nepojedete ani na poradu ředitelů k soudruhu ministrovi? K ministrovi pojedu. A ještě něco. Neobjednávíte mi žádné návštěvy mezi 7 a 9 hodinou. To budu každý den v provozu. Prosím. Připravili mi tu novou pračku pro družstvo Smart? Připravili, už ji máte ve voze. Tak já jedu. Je tiše. Úplně jiše pod květin. Hlavně, aby netekla. Přesvědčte se. Takže se přesvědčím. No, počkej, Lojzo. Jenom ho nechte. Na to má každý zákazník právo. Jistota je jistota, že jo? Tak co? Ani nekápne. Vidíte, že to jde. A to posledně tak nemyslel soudruhu řediteli. To víte. Člověka naštve, když vidí aušus. 100% s vámi souhlasím. No a tak si myslím, že můžeme v klidu dokončit naši poslední rozmluvu. A vy myslíte ty klimatizační skříně, že? No, mám na mysli ty závady, o kterých jsme mluvili. Ale no tak, já jsem vám přece říkal, jaké máme potíže s dodavateli, s materiály. To si musíte vyřešit sami. Jak jste to říkal? Každý by si měl zamést před svým vlastním prahem. Tak tedy. Podle naší smlouvy. Hrany pláště musí být oblé. Plech musí být rovný. Smát nesmí házet